Čau, čau, já se jmenuji Petr Hlaváček a budu dneska natáčet taky první tutoriál na programování v C#. První, bude to tak trošku na přeskáčku, protože vlastně mě k tomu teďka donutil už jeden můj spolužák. Tímto tě zdravím, Benny. A ve škole už jsme trošku dál, takže budeme začínat Windows for Application. Aby to pomohlo trochu Benimu teďka při studiu a v ostatní si myslím, že to nějak dá. A tím ti nechci nějak podceňovat, Benny, určitě ti to taky půjde. Snad ti nějakým způsobem pomůžu. No a pro ostatní, co chtěli, aby se mě naučil programovat, tak určitě se ještě zmíním o konzolové aplikaci. Někdy tak v jednom, dvou tutoriálech, který potom hodím na channel. No tak já myslím, že můžeme začít. Nebudu vám tady ukazovat, kde stáhnout a jak stáhnout Visual Studio, ve kterém budeme to dělat, všechno to, prostě to vývojové prostředí. Já si myslím, že pokud se chcete naučit programovat a nevíte, kde si najít vývojové prostředí, tak jako programovat asi nebude mít cenu. Takže jmenuje se to Visual Studio, já mám 2013, mám to tady. A jo, já jsem si zakládal nový účet na počítači, takže... No tak si to aspoň tady projdeme od začátku. Takže Visual Studio já mám 2013, teďka už je nějak 2015, takže co si stáhnete je jedno, ono to je v podstatě podobný. Jenom některé věci nebudete mít zrovna tam, kde budu mít já, budete tam mít něco třeba lepšího, horšího. Nevím, já používám tohle, jsem s tím spokojený, tak když seženete 13, tak budete mít 13. A budete to mít stejný jako já. Takže se přihlásíme na Microsoft účet. Když ho nemáte, jak se normálně zaregistrujete, to je snad jasný. Takže. Tak, teď jsme se někam dostali tady, prostě část Microsoft účtu, tady si můžete dát nějaký prostě ikonky, avatary, krávoviny. Mně vyhovuje teda tmavý prostředí, nevím jak vám, ale to v podstatě jedno, funkčnost je to nějak nic nemění, takže to je jenom o tom, jak vám to dělá dobře na oči. Já třeba když programuju vždycky v noci, tak je to černý prostě lepší. Takže chvíli počkáme. No. Možná to tu katnu chvilku. Takže jsme zpátky. Po nějaký asi půl minutě se nám tady načetlo naše vývojové prostředí. A v tomhle programku vlastně budeme dělat úplně komplet všechno. Takže začneme. Takže si založíme nový projekt, new project. Tady si nesmíme, tady to je Visual Basic. My se budeme učit teďka C#, takže hlavně nedávat tady hned to první. Ale najít si tady v liště C#, otevřít a Windows Form Applications. A potom s váma, co budu potom vám dělat nějaký ty začátky, jak budeme dávat konzolová aplikace, ale to je až potom. Ta konzolová aplikace, ta se v praxi prostě vůbec nepoužívá. No a protože si třeba dneska uděláme nějakou takovou jednoduchou kalkulačku, s tou jsem taky začínal, tak si projekt rovnou pojmenujeme kalkulačka. Může tam být diakritika, všechno, ale to je jedno. To takhle já dělat nebudu. A hlavně musíme mít to Windows Form Application. Dáme OK. A začne se nám vytvářet projekt, kalkulačka. Jak jsem říkal, tak ta konzolová aplikace, ta se vůbec v praxi nepoužívá. To je prostě jenom takový... Dá se v tom dělat hodně srandovních takových věcí, ale přece jenom, když se podíváte na tu Windows Form Applications, tak ta vypadá tak prostě trošku líp, jako je to už normálně, vám to připomíná nějaký normální okna, když se podíváme, já nevím, když otevřu třeba průzkumník souborů, že jo, tak to vypadá skoro stejně, jako, takže
No, v podstatě stejně. Dobrý, takže začneme. Takže první co, tak tady určitě se mi nelíbí to Form 1, že jo? Takže tady máme takovou záložku, jmenuje se to Properties. Si to takhle trošku roztáhnu. A to jsou taky nejzákladnější nastavení, co budeme používat vlastně u každého prvku, co budeme vkládat. Takže když si označíme to okno, tak tady máme nějaký, třeba to je dobrý si, kdybyste si někde našli, co to většina znamená. Taky nevím, co znamená všechno, ale tak aspoň většinu znám. Tak když si chceme změnit ten název, tak ale hlavně u toho pozor, máme tady vlastně to form 1 dvakrát. Když je to u textu, tak to je, symbolizuje to, co se nám bude zobrazovat tady. A když je to takhle v závorce name, tak to je to, co budeme používat potom do kódu, třeba u buttonu nebo tak. Takže my chceme změnit vlastně tady ten název, takže to změníme u textu a dáme tam třeba kalkulačka. Když dáme Enter, tak vidíte, že se nám to tady změnilo. Potom jenom tak v rychlosti, tak třeba ty lidi, co umí dobře anglicky, tak ty si to nemusí nikde hledat, jako. Ale tak třeba tady vidíme barvu pozadí, tu si můžeme takhle změnit. Tady máme nějaký systémový, nějaký z webu, co tam mají všichni nějak defaultně. No, pak nějaký ještě tady custom, to si můžete tady navolit, ale to je takový hrozně složitý teďka pro nás, tak si uděláme třeba aqua kalkulačku. Vidíte, že se nám změnila barva hned pozadí a ať to natáhneme, kam to natáhneme, tak je to prostě všude modrý. Takže se nemusíte bát toho, že potom, kdybyste chtěli zvětšit to okno, takže tady budete mít jenom tady useklej modrý čtverec a dál to bude bílý. Takže tak, co tady máme potom, nějaký obrázky si tam můžeme potom dát, to zase místo tý modrý, tam bude obrázek prostě, to je takový. Pak tady, co je důležitý docela, tak jsou fonty, což jsou písmena, že jo. To potom by se nám mohlo hodit na nějaký labely a takové věci, to potom vysvětlím, takže to je jenom, abyste věděli, to je prostě písmo, si můžete zvolit tady. Všelijaký písma, druhý písma a nějaký řez písma, tady velikost hlavně a takové věci, tady to si všechno, to je dobrý se všechno, na všechno prostě podívat. No, tak potom tady ikonky a ty potom to si musíte někde najít, vždycky stáhnout a takové věci, takže necháme defaultní. A potom si to můžete, když tak, kdybyste chtěli něco dělat dál, tak si to všechno můžete najít, tady ty věci, nebo by se mohl třeba věnovat nějaký video, kdybyste chtěli, že prostě všechno tam vysvětlím a ukážu, a to si myslím, že je docela zbytečný se tím zdržovat. Takže máme okno, máme ho pojmenovaný, máme ho zabarvený, no a začneme z toho dělat, aby to trošku vypadalo jako nějaká kalkulačka, která nám poslouží tady na levé straně toolbox. Když si otevřeme a vezmeme tady to první, tak tady máme prostě různé věci, co můžete tam vložit do té aplikace svojí. A my na kalkulačku budeme, já si takhle přesunu, si to tady, no, jsem nechtěl, chytni se, tak dám si to třeba sem na kraj. Tak si to trošku stáhnu, aby mi to nepřekrývalo tu ten náš program. Takže co budeme potřebovat? Takže budeme potřebovat nějaký textbox. Do toho se nám bude vypisovat nějaký výsledek, nebo do toho i můžeme psát. A takové věci, takže si tady uděláme textbox. A určitě nějaký button. Prostě čudlík. Dáme ho sem. Takže máme označený button, tak se tady rovnou podíváme, nemáme označený button, teď máme označený button. Tak, a co tady? Tady už můžeme měnit písmo, takže třeba
dáme tučný a velikost 20. No, to je asi trošku přehnaný. A dejme tomu, že to bude sčítat, takže plus. Že tady dáme plus, a to trošku zmenším, to písmo, to je taky fakt velký, jak je to tučný. 10. 10 bude dobrý. Takže, a co teďka už, takže tady u textu jsme si dali plus, vidíme, že máme tady na čudlíku plus. A co je teďka už důležitý, u toho formu to je taky k ničemu, ten se moc jakoby nikam nepíše, ale tady už budeme muset měnit ten name, aby jsme nemuseli vypisovat do kódu prostě button 1 a tak. Takže si dáme třeba, já používám zkrátku BTN, aby jsem věděl, přece jenom je dobrý vědět, co to je za tu věc. A dáme třeba BTN a podtržítko plus, aby jsme věděli, že to je ten, co sčítá. Protože 1, 2, 3, 4, za chvíli se v tom ztratíte. Takže dáme BTN plus. A tady ještě přejmenujeme ten textbox, já dávám txt a tady to dáme třeba jako výsledek. Jinak tu nic dělat jakoby nemusíme, to barvu si můžete změnit, ale to je takový jako teďka zbytečný. Tak, a jak teďka, kam to teďka budeme psát, takže si to tak zkrátíme, aby to trošku vypadalo. A kam to teďka budeme psát, že jo, nějaký ty kódy a tak když na to, když to spustím přes F5, počkám chvilku, tady se mi otevřel ten program, že jo, tak to nic, ať klikám, jak klikám, tak to nic nedělá. Takže my se dostaneme vlastně do nějakých kódů, tím, že dvakrát poklepeme na třeba to tlačítko, nebo na něco prostě jiného, co, k čemu budeme prostě, když na to klikneme, když se to poklepeme, tak se nám tady vytvoří prostě nějaký kódy. A tady vidíme, že tady na to už jakoby jsme zvyklí z konzolových aplikací, že jo. Lidi, co ví, tak konzolové aplikace, tady to se nám tady tvoří samo, že jo, vždycky na začátku. A pro vás, co ještě nevíte, tak vám to teďka říkám, aspoň vám to nebudu muset říkat potom. A takže tady se nám vytvořilo ještě k tomu, tím jak jsme poklikali na ten čudlík, tak se nám tady vytvořil takovýhle část toho kódu. A vidíme, že když prostě klikneme na ten čudlík plus, tak se bude dít něco, co je tady mezi těma dvěma závorkama. Takže my si ještě definujeme nějakou proměnou a tu si definujeme sem. A to budeme moc používat ve všech tady těch závorkách, co je potom, a to díky dědičnosti, a o tom se budeme určitě bavit někde jindy. Takže tady si dáme integer int, to je číselná proměna, a dáme to třeba, já to píšu vedle, musí to být tady zatím public form, a bude tam, ne vlastně ne, já jsem blbej, tady normálně tady. Takže integer třeba výsledek, a ten se bude rovnat nule. Ta číselná proměna, výsledek, se bude rovnat nule. To je jenom, aby potom, co se nám bude zobrazovat, takže díky dědičnosti se nám to přesune i sem. Vidíte, že se nám nic nepodtrhlo, takže to můžeme dál používat. A tady si navolíme třeba nějaký, co tam dáme, nějaký integer číslo. A to číslo se bude rovnat číslo plus 1. Takže vidíme, že nám to nefunguje, protože číslo vlastně není nikde definováno. A takže budeme muset ještě definovat, že číslo se že integer číslo se rovná taky nule. Teď by nám to mělo fungovat. Nefunguje. Tak jinak. Tak to uděláme jinak. Takže definujeme si tady zase nějaký integer číslo, co se bude rovnat nule. To jsme měli dobře.
Ale tady už nebude ten integer a tady už se rovnou definuje ta proměnná. Takže to číslo se bude rovnat výsledek, dejme tomu, protože to je taky 0 plus 1. Takhle. Takže máme nějaký výsledek, který je od začátku nadefinovaný na nulu. A k tomu, když klikneme na ten čudlík plus, tak se nám definuje ještě jedno číslo. A tady to prohodíme, protože my chceme, aby ten výsledek se rovnal to číslo plus 1. Tak, a ten výsledek teďka do tojí proměnný výsledek jsme nahráli to číslo, takže to je od začátku 0, ale pak se k tomu může nahrát, takže když se klikne, tak se k tomu nahraje jednička, takže to bude to 0 plus 1, takže což bude ten výsledek, že jo, se bude rovnat potom 1, že jo. Tak, a teďka když si přes F5 spustíme zase program, tak můžeme klikat a nic se neděje, že jo. Ona ta jednička se nám tam někde prostě přidává a ubírá, vlastně neubírá, ještě nemáme mínus, takže ta jednička nám tam někde prostě ve vzduchu se přičítá. Takže co teďka uděláme? Takže teďka musíme to nějak vytáhnout ven, takže TX to je výsledek, to je ten textbox, co jsme si tam nadefinovali. Tečka text, budeme do toho vypisovat text, že jo? A sebe rovnat to číslo. A uvidíme, že se nám podtrhlo to číslo, takže něco tam je špatně. A to je z toho důvodu, že mi tedy to číslo je v integeru, že jo? Takže je to číselná proměnná. No a tady máme text, že jo? Takže musíme nějakým způsobem to číslo dát do textu. Snad to vysvětlím nějak srozumitelně. Prostě to textová proměnná neví, co je za číslo to číslo, že jo. Takže to uděláme jednoduše a dáme za to číslo, dáme tečka to string. String je jakoby textová proměnná a vidíme, že se nám to překonvertovalo do to string, do stringu, do textové proměnné, takže už nám to funguje. Takže teď nevím, jestli jsem tam zase neobrátil proměnný, tak to zkusíme a vidíme, že jsem obrátil, protože ta nula je furt, teda to číslo je furt nula, že jo. A je tam nechceme číslo, ale výsledek. Dáme do to string. A teďka už nám tam vyskakuje jednička. A když bych tady dal, že tady bych úplně dal pryč to číslo a dal bych tady výsledek zase. Takže vidíme, zase to funguje úplně v pohodě. Tady pro ty, co neví, tak dvě lomítka představují komentář, takže nám to takhle zezelená a v podstatě jako by to tam nebylo, nic se s tím neděje. A když spustíme ten program, tak by se nám mělo furt přičítat jednička k tomu výsledku, který tam byl předtím, což vidíme, že funguje. Takže to je taky užitečný. Takže vidíme vlastně tady, nám to v podstatě jenom vypsalo to číslo plus 1, že jo, a víc už to nedefinovalo, protože to číslo je vždycky 0 a ta jednička je vždycky jednička, takže potom ten výsledek bude vždycky 1, že jo, když klikneme na ten plus. Tak a to samé vlastně si můžeme udělat i pro minus, takže si tady dáme nový button, dáme si na něj minus, pojmenujeme ho btn minus. S těma fontama si teďka hrát nebudu, to si můžete hrát sami. Dvakrát poklepeme zase a vytvořilo se nám tady závorky vlastně na minus. Já si to tam překopíruju, protože to je jednodušší, ale je to v podstatě stejný, že jo, takže do tady to smažu, ať to ten se neplete. Takže zase do té proměnný výsledek, což máme tady, že jo, do té proměnný výsledek nahrajeme ten výsledek plus 1. A vlastně ne, no minus, takže minus 1, akorát tam přepíšeme minus, že jo. Krát je potom hvězdička a krát a lomeno je dělení, že jo, to všichni víme určitě. A tady to zůstává zase stejný, to konvertování, že jo. A když to spustíme,
tak si tady můžeme plusem, prostě tam jedeme po jedný nahoru, a minusem od toho samého čísla, zase díky dědičnosti, že jsme si dali tu proměnou, jsme si nadefinovali už tady, tak můžeme rovnou i minusem prostě jet z dolu a nemá to problém, vidíme se zápornýma číslama prostě úplně v pohodě. Takže doporučuji si udělat potom ještě i sami čudlík třeba na násobení, že jo, a bude to násobit, dejme tomu, samo sebou, takže mocnění. Takže si to udělejte sami. A kdo nevěděl, tak to uděláme spolu. Takže to budeme dávat krát tady. A kde to máme dál? Tady. No, krát dáme. A zase vytvoříme. Tady to zase skopírujeme. Tady dáme krát. Ale když to necháme takhle, tak vidíte, tady si nadefinujeme třeba 10. A když dáme... No, počkáme, co nám to tady to... A když dáme vlastně krát, tak to nic nedělá, že jo? No, protože 10 krát 1 je furt 10, že jo? To, když tady dáme 0, tak to by mělo být 0, pokud umím počítat. Tak, to je 0, že jo? Takže my to uděláme tak, že tady nebude krát žádný číslo, ale když chceme to mocněji, tak tady máme zase výsledek. A výsledek krát výsledek je výsledek na druhou, že jo? Jedna na druhou je sice jedna, že jo, to můžeme si hned tady. Jedna na druhou je furt jedna, ale dva na druhou jsou čtyři. A můžeme jít dál, čtyři na druhou je 16. A tak dál, a tak dál. Jo, teďka nám to tady přeteklo, koukám trošku. To je taková kalkulačka jenom do trošku, jako, už to potom moc neumí. Ale určitě by se to dalo udělat, když tady zkusím místo integeru dát třeba long. Tak už nám to zase by mělo jít trošku vejš. Vidíte, a už nám to jede vejš. Ale zase to někdy přeteče, že jo. Ta kalkulačka. Takže já tady vrátím integer, protože nepotřebujeme žádný vysoký čísla zatím. Je to jenom takový, abyste si to pochopili. No a když budeme chtít dát rovnou děleno, což je tady to, teď nevím, jak se tomu říká už, tak dáme button dělit třeba, poklepeme, to byste si zase mohli udělat sami, a kdo neví, tak je to úplně stejný, zase si tady skopíruju tady ten kód, co tu mám, a tady si dám děleno. Takže teďka, ať tam mám cokoliv, tak by to mělo potom být jedna, protože číslo děleno číslem tím samým je vždycky jedna, že? No a když si tady místo toho druhého výsledku dám třeba děleno dvěma, což taky musím tam dát jakýkoliv číslo, navolím si tam třeba 10, děleno dvěma je 5 a máme to tady. Prostě nám to funguje úplně dokonale. Takže to je takový, to ani není moc kalkulačka, že jo? Takže když už jsme si to pojmenovali kalkulačka, tak z toho uděláme prostě kalkulačku. Takže to tady necháme, ty čudlíky. Jenom si je takhle trošku pošoupneme, to budeme potřebovat. Tady ten tu výsledkový si tu taky necháme. Ale co budeme potřebovat, tak budeme potřebovat ještě třeba dva textboxy. Nevidím to, jo, tady. Textbox, a to bude symbolizovat třeba jedno číslo, a tady budeme vypisovat druhý číslo. No tak, aby to nebylo taky chudý, že jo, tak si to tady rovnou napíšeme, k tomu slouží labely. Takže vezmeme label. A zase do textu si napíšeme třeba číslo 1. Číslo 1. Vezmeme druhý label. Tam bude číslo 2. Tenhle ten textbox si pojmenujeme txt číslo 1. A tenhle ten txt číslo 2.
Tady ten máme pořád výsledek, tak se sem ještě hodíme label, že tohle to symbolizuje výsledek. Ještě si tam můžeme dát takhle za to dvojtečku, ať víme. Dvojtečku. Tak. Ty funkce si dáme trošku blíž. Tak, tak jestli to trošku upravíme, tak. A vlastně už na nic nemusíme poklikávat, i když můžeme, ono se nám zase to vyskočí rovnou tady u toho. A tady to vlastně všechno, co máme mezi těma závorkama, u všech těch čudlíků smažeme, protože to už nebudeme potřebovat. Teďka to budeme dělat trošku jinak, trošku víc, dejme tomu líp, když to tak řeknu. Takže musíme si nadefinovat ty čísla, že jo? Co budeme vypisovat sem. Tady když si to spustíme, tak tady do těch textboxů můžeme cokoliv napsat, že jo? Do všech. Takže začneme. Takže my máme, chceme nadefinovat číslo 1. Takže tady necháme ten výsledek, to se nám bude hodit, to je jediný, co tam necháme, vlastně tady to je, jsou ty kliky, to by se nám tam stejně nadefinovalo, když bychom tady poklikali, že jo. Takže my si skočíme zase do plusu a budeme ty čísla sčítat. Takže tentokrát už si musíme nadefinovat to číslo, co jsem chtěl dělat předtím. A když tam dáme, že to číslo se bude rovnat textu v tom číslo 1, tak nám to hodí chybu. Protože tam vlastně žádný číslo není, tam vypisujeme text, že jo, je to textbox, takže tam vypisujeme text. I když tam píšeme čísla pro nás, tak jenom my víme, že to jsou čísla. Ten program to bere jako text, prostě jako stringovou proměnou. Takže my jediný, co uděláme, tak to hodíme tak. Tady máme text. Hodíme to do závorek a ještě tam před ty závorky dáme integer, což je ta číselná proměna, a parse, což je, o tom se budeme taky bavit, co budu vysvětlovat víc. A když už to tady teďka používáme, tak to parse vlastně je něco jako convert, používáme ve škole byste to psali, nás to učil Zícha takhle, a tady bychom dali, že to číslo, jo, teďka si to nepamatuju, jak on nás to tam učí. Číslo, tečka, ne, takhle. Convert, tečka, toInt, 32 třeba, a tady nějak to číslo, nebo tak nějak on nás to tam učí, prostě úplně divně. Takže tady ten zápis je to samý jako tohle, ale to parse se používá víc. Takže parse prostě nám to stýt, tady z toho textu, co máme tady, to je v textu, že jo, tady máme tu tečka text. Takže tady to, co je v závorce, nám to vlastně převede, konvertuje to parse do té proměny int. Takže to je to číslo, int číslo 1 dáme. A pod to vlastně potřebujeme ještě int číslo 2, integer, zase číselná proměna, pro to druhé číslo, který převedeme z textu číslo 2 z toho textboxu, tady to mě tady sere, tečka text, sakra, který je v textu, že jo, pořád. A zase to vidíme, že nám to žádnou chybu nehází. Takže teďka už vlastně tady, když napíšeme 1 a tady 2, tak nám to bude snímat ty čísla, nám to překonvertuje vlastně, teda ty to čísla, co jsou v textu, nám to převede do čísel, co jsou v číslu. A když dáme plus, tak se nic nestane, protože jsme si protože jsme si nikde nedefinovali, že nám to bude vypisovat do toho výsledku. Takže když to uděláme teďka, my tady vlastně nemáme ani žádnou funkci ještě, takže dáme výsledek. Výsledek normální, ta proměna, co máme tady v integeru, se bude rovnat číslo 1 plus číslo
dva, že jo, standardní operace plus, jako jsme měli před chvilkou. A teďka tady teda, když si to zase spustíme, tak nám to tady dáme třeba 1, 2, tak nám to prostě někam do toho výsledku nám to tady sčítá 1 plus 2. Takže teďka, aby jsme to z toho ještě vytáhli, takže ten, takže do toho textového textboxu výsledek, zase dáme ten výsledek, tu proměnou v integeru. A zase nám to hází chybu, protože ten výsledek je v integeru, jak jsem řekl, a není to v textu. Takže tady jenom za to dáme tu string, zase to jsem ještě neukazoval, takže tady dáme prostě tu string. Ono se to za chvíli snad to něco udělá. Ne, ono to hází chybu, protože já tady nemám ještě to text, že ten výsledek vlastně to textový, že ten vlastně ten textbox je v textu, že jo, takže musíme k tomu hodit tu string, k tomu normálnímu výsledku, protože potřebujeme to zase konvertovat do stringu, jak už jsem říkal, tak to je textová proměna. A když to spustíme, dáme zase to naše 1 plus 2 je 3 a máme to ve výsledku. 5 plus 5 je taky 10, že jo? Taky. No, to taky není 3, že jo? To je 10, že jo? Takže nám to funguje plus. No a teďka stejným způsobem vlastně si uděláme to ostatní. Takže já si to tady nakopíruju a tady bude jenom minus. Tady bude jenom krát. A tady bude děleno. To určitě už jste věděli, jak to tady bude, že jo? No a vidíme, že vlastně ten výsledek sice máme už tady v té dědičnosti, ale už s ním nikde neoperujeme. Už tady operujeme s číslama, který si vlastně definujeme přímo po tom kliknutí v podstatě. Mezi těma dle závorkama, co je tady mezi těma závorkama definovaný, tak to se vlastně používá jenom mezi těma závorkama, to funguje. Takže nikdy už to číslo 1, proto tady můžu mít furt číslo 1, číslo 2, protože tam ta dědičnost nikde nefunguje. A kdyby jsem to, tady ty dvě věci, ty dva řádky, hodil sem pod ten integer výsledek, tak zase už to nemusím definovat tady, protože ta dědičnost to sem prostě dohodí sama. A tady už bude jenom to výsledek, že se rovná číslo 1 minus číslo 2, číslo 1 krát číslo 2. No a to je vlastně asi všechno, víc už do kalkulačky nepotřebujeme, tak si to zkusíme, jak nám to funguje. Takže 5, 4 a dáme minus, to je 1, 5 krát 5 je 25 a 5 děleno 5 je 1, že jo, a 5 plus 5 je 10, 0, takhle nám to hezky funguje. A ten výsledek už nám to přepisuje, protože tam s ním nikde už neoperujeme v tom kódu. No, takže to si myslím, že by pro dnešek mohlo být všechno. Kalkulačku máme, můžete si ji ještě klidně nějak poupravit, dát si tam nějaké obrázky, podbarvit textboxy, podbarvit čudlíky, můžete si s tím tady pohrát, a, nebo si tady udělat jenom třeba takový schválně, kdo by už zvládnul, třeba když tady dám čudlík, a dám na něj jedničku, tak aby to tu jedničku napsalo do toho textového pole sem. To bychom si na začátku dalšího videa klidně mohli ukázat tady to, jak to udělat. Takže si to zkuste, máte to jako domácí úkol ode mě. Do toho, než bude další video, tak tam vám prozradím vlastně, jak se to dělá. Jo, takže já si to tady zatím ještě připravím. Tady bude dvojka. Trojka. Tak. Tak a díky kouzlu počítače už to tady mám. A takhle když si to celý označím, tak si to tady můžu různě posouvat. Vidíte, že to mám stejně velký, tady to mám nějaký posunutý trošku. Na kokot. S tím si prostě pohrajete tady s velikostí takhle a to si uděláte. A teďka už si to jenom naházejte tady do kódu, vlastně poklepete a teď se vám otevře co to. Já tady to nemám pojmenovaný, určitě je dobrý si to pojmenovat ještě
v nameu, abyste věděli, co to je, co ten čudlík vlastně, co tady, kam to máte psát, co, abyste se v tom nestratili potom. Tak, takže to si dodělejte, aby vám to psalo prostě sem, do toho čísla 1 třeba. Takže vy si tady v tom čísle 1, nebo dejte to, uděláme to jinak. Bude tady tím se bude volit do čísla 2. Samozřejmě vám to půjde jenom jakoby od 0 do 9, potom nějaký 12, to se vám bude přepisovat, to si můžeme ukázat, když tak potom, jak to udělat, to já bych nějak vymyslel. Jo, takže do čísla 2 budete psát tady tím a do čísla 1 budete psát normálně ručně, tam se nic neprogramuje, že jo, to jsme psali už dneska. Takže to je pro dnešek všechno, snad jsem vám to vysvětlil nějak dostatečně, když tak mi můžete psát nějak do komentářů, kdyby něco bylo, jakoby, co se vám nelíbilo. Používám i ten e-mail, co vlastně jste viděli, jak jsem se přes něj přihlašoval na Microsoft účet, tak tam mi klidně taky můžete psát, kdybyste potřebovali třeba s něčím pomoct, kdyby vám něco nefungovalo, tak třeba projekty mi tam můžete poslat, takové věci. Já se na to podívám a určitě vám odpovím. Takže já děkuju za shlídnutí a u dalšího videa zase čau.